Takže v téhle skupině bude jezdit Kateřina Růžičková, Viktor Skutecký, Magdalena Held, Karolina Šťastná a Emma Španku. Takže začneme z levé ruky tady na kolmánku. Kdo začne? Emma. Dívej se na skok, ne tolik ruky. Tohle bylo dobrý, jenom ne tolik holeně při odskoku. Zase o jeden navíc. Ještě jednou, Káťo. Tak a teď to bylo dobře, Káťo.
snaž se Emo pořád mít přiloženou holeně. Někdy tam jde ještě jenom dopředu, ale bez holeně. Pořád, aby byla přiložená holeně. Ještě jednou, Karolino, tohle bylo trošku pomalu. Lepší cval. Zůstat sedět v klidu a rovně. Bylo už lepší, ale pozor na to opravdu, aby tam seděla rovně. Ne doleva. Zatoč doprava, jo? To bylo na tebe, Mandy.
Tohle bylo moc dobře, Mando. Taky moc dobře, Káťu. Kdo byl po Erně, kdo byl druhý? Karolina. Tak teď budu tady ten kurmák jenom ty první dva a potom zase, až skončíte kurz, tak budou další se rozeskákat. Teď si to udělám trošku složitý. Trošku lepší tempo. A kdo byl ještě třetí, tak možná by mohl skočit. Viktor. Snažit se najít to správný tempo, aby se nemusela ani tahat zpátky, ani přidávat. Hezky pravidelně cvát. Jemný přilnutí, přiložená hlavně. Dívej se, kam jedeš. Takže to byl hezký kurz, akorát u toho trojskoku tam si měla jenom ruku bezohledně a tady na ten poslední skok je důležitý se co nejdřív rozhodnout. Kdo jde další? Karolina. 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 Karolina.
shromáždit v tom obratu. Lepší tempo, to bylo dost pomalu na tu jedničku. Tohle bylo trochu z dálky a potom se ti bude rozbíhat, když to uděláš párkrát. A tohle bylo dobře. A pořád si myslet na vnější otěž, netahat za vnitřní.
Right.
Maybe the middle, I think. Ještě on se o jednu díl, jo? Tam byl děmotrý. Takže teď Ema, a jestli to zajdeš jako předtím, tak je spokojený. Tady se neměla žádný tempo. Nic se neděje. Outside.
Bring him back. Oh. Don't
tam jsem měla moc dobrou vzdálenost, jenom jsem vzala zpátky. Ještě jednou to zajdem, ale na chvíli se vyklokuji. Musíš si víc věřit, teď už to bylo o hodně lepší. V tom trojskoku jenom ne moc pobízet. Jedna ruka, nejmí tolik na krátko. Tady to bylo trochu dál, ale lepší než aby se snažil udělat bodem celový víc. Je hodně důležitý u Viktora, aby zůstal v klidu s rukou, protože tam několikrát přišel zásah ruky, takže se ten tým tomu snažil vyhnout a šel za otěž. Chcete
chceš se skočit jeden skok, my začneš. Tak u Kátě ten kurz byl dobrý, líbilo se mu to, kůň skákal dobře, ale je pořád důležitý udržet stejný tempo po celou dobu kurzu, protože občas jela pomalec, pak jsem musela rozjíždět speciálně, to bylo vidět v linii 4 až 5. A když přišel už k tomu Ačku,